Samo su zdáci. Píču, nohy, dobrý. Čaj, oj, gavci. Okej, nohy, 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 ne. Nohy, píču, to už, okej. Nohy, nohy, ne. Píču, rips. Píču! Píču, píču, píču! Píču, nohy. Nezno. Kámo, šel mu odizáš. Píči o sebe! Nachy, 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 nachy. Píchat, ale vy... Hypa, ty. Nachy, jde do půjčky, jde do půjčky, ok? Jde do půjčky, ok? Ok, jde do půjčky. Nachy, opa, my gobre, bo šechene, možná nachy. Prinovi te pšia. Chata, ok? Nachy, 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 šechene. Ich habe mir alle drauf sein, das nachher. Man kann ja da prima aus. Bego brebo. Aber ob keiner die Entsche für. Kapitsch. Nachher, ich hätte das mir geholt. Ist so. Warte auch. Nachher, nachher, nachher.